Ahoj, děti. Strana nadepsaná prázdným kruhem je zakončena čtvrtým cvičením. Společně přečteme zadání. Říkej a napiš. Takže k obrázkům budeme psát slova, ale to si necháme předvést tady animací. Pozorně poslouchejte kolegu. Půlík. pou li pou pa ou li le i pouli mele me le meh me eh le le eh mela bee

mele, pípá, lepí. Výborně. Pozorně jste pozorovali a poslouchali kolegu, takže si to nyní vyzkoušíme společně. Tak, cože dělá někdo tím nožem? Půlí. Rozdělíme na slabiky. U, A teď pěkně po písmenkách. To je tady napsáno. U s kroužkem. Lí, l, i. Napsali jsme slovo půlí. A vy zbytek cvičení dopíšete sami. Jenom si připomeneme, Mele, pípá, lepí. Výborně, takže přerušte video, dopište, vraťte se, porovnáme řešení a mám pro vás ještě jedno cvičení. Tak, držím vám palce. Hotovo, výborně, tak jdeme na to řešení. slovo půlí, postupně jste napsali p, u, l, i, dlouhé u, dlouhé i. Ve slově mele, mele, postupně m, e, l, e. Tam žádná čárka nebyla. Pípá, pípá, postupně písmena. P, i, p, a, dlouhé I máte, dlouhé A, výborně. No a poslední, lepí, lepí, l, e, p, i. Dlouhé I, výborně. Tak fajn, tak si to ještě procvičíme. Co je tady na tom obrázku? Dobře, lípa, rozdělte na slabiky. Lípa. A teď mi to slovo. Ano, nadiktujte po písmenech. L, I, slyším dlouhé. P, A. Složili jsme slovo lípa. Jdeme dál. Tak, rozděl na slabiky. Výborně. A teď po písmenech. Čtyři písmena za sebou. Krátké nebo dlouhé, řekni to. Krátce jsem to slyšel? Uhum. A ještě. A pila. Tak další slovo. Ano, na slabiky a teď po písmenech. Výborně, tak fajn. To by stačilo. Tohle bylo hodně náročné cvičení, ale vy jste ho zvládli.